pár minut času může zajistit šanci na lepší život. V prostorách Pedagogické fakulty Masarykovy univerzity se za pomocí spolku Mise naděje konal nábor do registru dárců kostní dřeně. Mezi zájemci byl i student Radim Horák. Chtěl jsem se registrovat už dříve, ale dohnalo mě k tomu to, že moje kamarádka na podzim onemocněla leukemii, takže jsem se o to začal trošku více zajímat a zjistil jsem, že to dárcovství je potřeba, je to důležité. Právě v kostní dřeni se tvoří červené a bílé krvinky a krevní destičky. Jejich správná funkce zajišťuje dobrý imunitní systém. Onemocnění poruchy krvetvorby způsobuje řadu nemocí, například anémii, poruchu srážlivosti krve nebo i leukémii. Studenti mají možnost se pohodlně přijít, zaregistrovat, zapsat do registru přímo v budově fakulty, kde ve spolupráci s registrem tady přímo jako lidi zapisujeme. Co všechno potřebuji k tomu, abych mohl do registru vstoupit? Takže nejprve jsou tu nějaké jako náležitosti také jako fyzické, takže sebou si určitě donést kartičku pojištěnce a občanský průkaz, kde později zkontrolujeme vaši identitu, jestli to sedí s tím, co jste v tom dotazníku vyplnil. A bylo by žádoucí, kdybyste neměl žádná závažná onemocnění, byl zkrátka zdravotně způsobilý k tomu darovat. Já už mám svoji kartičku pojišťovny a občanský průkaz, co následuje dál? Tak potom, co sem přijdete, tak obdržíte ten formulář, kde vyplníte nějaké vaše základní údaje. Zároveň tam ještě jednou povyplňujete vaši zdravotní způsobilost, co jste eventuálně prodělali, neprodělali. A podepíšte nám souhlas s tím, že víte, co všechno vás čeká, že jste obeznámeni s tou problematikou, která tam může nastat. Po úspěšném odběru slince pak tyčinky vkládají do obálky, která se odesílá na analýzu DNA. Je to všechno anonymizované, takže se nemusíte bát, že by vás někdo z toho potom naklonoval nebo cokoliv. To se uchová a je to v takové databázi. A vždycky, když se objeví někdo, kdo vlastně tu vaši kostní dřeň bude potřebovat, a jsou to pacienti, nejčastěji pacienti s leukémií. Jsem se rozhodla, že by bylo fajn, kdybych já sama přišla, registrovala se a do budoucna mohla třeba někomu pomoct. Já jsem se o tom dozvěděla nedávno, že vůbec je taková možnost a přišlo mi to jako smysluplná věc. Jen asi 1% zapsaných dárců nakonec kostní dřeň někomu daruje. A to na základě určité genetické shody. S každým zapsaným dárcem se ale šance zvyšuje. Pro Muni TV, Anna Suchánková a Jakub Mejzer.